No, že to máš rozdělení ještě podle právě toho, co to dělko dělá a pak ještě jako... To je docela dobrý tak. Podívejme k tomu právě klanu jsem měl třeba. To se právě šnípalo. Pak tam mám ještě pořád něco, co se kouří. A máš mi takový lehký halucinace při zavřených očích. To je tady otvorná. Xiaomi. A to se to ne, to právě není. Ukaž. Dej mi to. Dej mi to. Dej mi to. A pojď. A pojď. A pojď back. Tak. Vidíte, taky... Nechci, že taky budu, tam jsou 7.